Milo Žubáček Ofenzíva v Pacifiku Část čtvrtá Bitvy v Bismarkově moři se účastnilo 335 spojeneckých letounů a z nich jen dva bombardéry a tři stíhačky byly sestřeleny. Japonci ztratili 12 lodí, včetně všech osmi dopravních, 20 až 30 stíhaček – Přesný počet se nedal zjistit. Torpédoborce a ponorky dokázali zachránit jen 2734 6900 vojáků 51. divize naloděných před pár dny v Rabaulu. Několika z tomu mužů se přece jen podařilo dosáhnout břehů Nové Gvineje, ale během následujících týdnů jich většina zahynula v džunglích, buď hladem a na nemoce, nebo rukou domorodých válečníků bojujících na straně spojenců. Vítr a vodní proudy zahnali pár záchranných člunů do Šalomounu a moře, zpravidla je nakonec stejně objevili a rozstříleli spojenecké hlídkové letouny. <těk> Bitva v Bismarkově moři byla tedy jednoznačným úspěchem spojeneckého letectva, ke kterému podstatnou měrou napomohlo několik důležitých faktorů. Jednak v rozhodujících dnech převládalo počasí vhodné pro letecké operace, jednak Japonci chybně odhalili sílu a možnosti spojeneckých leteckých sil v této oblasti, nedokázali konvoji poskytnout dodat dostatečné letecké zajištění a současně nedokázali napadením, napadením spojeneckých letišť akceschopnost mech Arturových letounů v kritickou dobu omezit. Svoji roli sehrála i malá rychlost dopravních lodí a pochybná činnost protiletadlové obrany konvoje. Bitva ukázala, jak je nebezpečné snažit se japonské posádky v prostoru Honova zálivu zásobovat a posilovat konvoji vyplouvajícími z Rabaulu. Náčelník štábu 8. japonské armádní oblasti musel odletět do Tokia a osobně podat v císařském hlavním stanu vysvětlení. Výsledkem bylo rozhodnutí nevysílat Klaje a Salamanue další konvoje, ale zásobovat je pomocí nákladních lodic vypravovaných z Mysl Gloucester na východním pobřeží Nové Británie a nočními plavbami ponorek. Plánování a příprava Dne 23. ledna 1943 přiletěl admirál Nimitz do Noumey na Nové Kaledonii na konferenci s velitelem jihotichomorského pásma admirálem Williamem F. Holsey. Zatím ještě nebylo známo rozhodnutí Tokia vyklidit Kvadal kanál, ale situace na ostrově byla natolik jednoznačná, že oba admirálové mohli vážně uvažovat nad plány dalšího postupu k Šalomounově souostroví. Prvním krokem mělo být obsazení Raselova ostrova, nacházejícího se 30 mil severozápadně od Kvadal kanálu. General major Dewitt Peck, v náčelník plánovacího oddělení, vysvětlil, že ostrov lze užít jako základnu pro motorové torpédové čluny jako provizorní kotviště vyloďovacích plavidel ale lze tam zřídit letiště. Kromě toho ovládnutí ostrova přispěje k bezpečnosti kvadalkanálu a bude přípravou k útoku na Mundu, velkou japonskou leteckou základnu vybudovanou v jihozápadním cípu ostrova Nová Georgie ve střední části Šalomounových ostrovů. Nimitz s provedením operace souhlasil. Raselův ostrov Japonci využívali i během bitvy o Kvadalkanál jako přestupní stanice při plavbách svých zásobovacích plavidel. Početnější posádku tam neudržovali, ale podle zjištění spojeneckého průzkumu vysadili na Raselově ostrově několik tisíc mužů evakuovaných z Kvadalkanálu. Holzy a jeho štáb proto předpokládali, že při vylodění narazí na silný odpor a k jeho překonání hodali užít značné síly celkem devíti tisíc mužů, které přisunuli na Kvadalkanál a na Tulagi z Nové Kaledonie. Japonci však mezi tím raselů v ostroju vyklidili a tak, když 28. února k jeho břehům připlula plavidla kontradmirála Richmonda K. Turnera, velitele jihotichomorských výsadkových sil, nepadl ani jediný výstřel. Stavební čety příslušníků námořních ženýních praporů, proslavených mořských včel, se okamžitě pustili do výstavby letiště, ubikací, skladu munice a benzínu. Raselův ostrov, vzdušnou čarou o 65 mil blíž k Mundě než kvadal kanál se stal, tak jak předvídal generál major Peck, významným nástupištěm k úderu na Mundu. Poté, co se Japonci ke konci roku 1942 museli smířit s faktem, že letiště na Kvadalkanálu je pro ně natrvalo zraceno, plně se zaměřili na výstavbu Mundy. Odtud nyní napadali Kvadalkanál a mohli narušovat spojenecké operace v celém prostoru Šalomounových ostrovů. Obsazení Mundy by toto nebezpečí odstranilo na by spojenci získali leteckou základnu schopnou okamžitého využití a vzhledem k tamním terénním podmínkám bylo ještě možno ji podle potřeby rozšířit. Strategicky byla Munda ideální k podpoře invaze na Buganvilův ostrov, poslední a největší ostrov v a souostroví, na kterém museli spojenci zřídit předsunuté letiště, aby mohli účinně bombardovat Rabaul, Hlavní japonskou baštu v jižním Tichomoří. Holzy věděl, že při útoku na Buganvilův ostrov se jak vylodění, tak následné pozemní operace neobejdou bez účinné letecké ochrany. Tento problém sice mohli vyřešit palubní letouny amerických letadových lodí. Jestliže však získá mundu s jejím letištěm, bude mít podporu odtud, a nemusí posílat cené letadlové lodi do vod, ve, ve kterých jim hrozilo nebezpečí ze strany letounů z z ostatních japonských základen, nacházejících se v této oblasti. Všechny tyto důvody zdůrazňovaly nezbytnost ovládnutí Mundy jako předpokladu k dalšímu úspěšnému postupu řetězem Šalomounových ostrovů na sever Krabaulu. Proto se také Nimitz a Holzy shodli. Že Munda bude nejbližším cílem spojenecké ofenzívy směřující k prolomení Bismarckovy linie. <těk> Získali jsme iniciativu v oblasti Šalomounových ostrovů a mám v úmyslu zahájit postup na Rabaul tak rychle, jak to jen naše prostředky dovolí, napsal Holzy Nimicovi krátce po schůdce v Noumé. Existoval jeden vážný problém, který bylo třeba neodkladně řešit. Podle původní směrnice výboru náčelníků štábu z 2. července 1942 měli Holzejovi jihotichomorské tichom, síly operovat nezávisle. Pouze pokud šlo o obsazení Kvadalkanálu a tulagy, při dalším postupu nad Rabaul už měli podléhat McArthurovu mě strategickému velení. Nimitz vycháze je z toho, že jihotichomorské síly jsou nyní na rozdíl od července 1942, kdy se teprve formovali, dobře zorganizovaným mocným bojovým uskupením nepostrádajícím zkušeností a disponují kromě loďstva i letectvem a pozemními vojsky, trval na tom, aby Holzy dál samostatně pokračoval v operacích v prostoru Šalomounových ostrovů. MacArthur však žádal dodržení původního rozhodnutí spor musel vyřešit výborná čelníku štábu, který po řadě jednání vydal 29. března 1943 novou směrnici, stanovující cíle budoucích operací a současně řešící odpovědnost jednotlivých velitelů v jižním a jihozápadním Tichomoří. Směrnice přikazovala za prvé. Vybudovat letiště na ostrově Kerivina a v Údlarkově ostrově v Tobriandově souostroví ležícím severovýchodně od papuánského poloostrova. Za druhé obsadit Lae, Salamau, Fincháfen a Madang na severním pobřeží Nové Gviné spolu se západní částí Nové Británie. Za třetí obsadit Šalomounovy ostrovy včetně jižní části Buganvilova ostrova. Ke splnění těchto úkolů stanovil výbor následující velitelskou strukturu. Všechny, za prvé, všechny uvedené operace budou probíhat pod strategickým velením vrchního velitele jihozápadní tichomorské oblasti generála MacArthura. Za druhé, operace v Šalomounově souostroví budou pod taktickým velením velitele jiho pásma admirála Holzeje, strategi podléhajícího strategickému velení generála MacArthur. A za třetí, lodě, letadla a pozemní síly tichomorského lidstva a oblasti Tichého oceánu, pokud nebudou výborem náčelníku štábů přiděleny k účasti na zhora uvedených operacích, zůstávají pod kontrolou vrchního velitele oblasti Tichomorského oceánu, admirála Nimice. MacArthur tedy svůj požadavek prosadil a pozice admirála Holzeje se tím stala poněkud neobvyklou. Jeho bezprostředním nařízeným byl admirál Nimitz odpovědný za to, aby jej vybavoval všemi prostředky potřebnými k úspěšnému vedení války, ale při provádění konkrétních operací v Šalomounových ostrovech podléhal strategii určované MacArthurem. Zpočátku se sice ve Washingtonu ozvalo pár skeptických hlasů pochybujících, zda kombinace Holzy MacArthur je šťastná. Oba byli sice velmi schopní, ale současně i tvrdohlaví a sebevědomí velitelé. Navíc jeden námořník, a druhý generál pozemního vojska. Ukázalo se však, že obavy byly plané. Holzy, sice všechny závažnější kroky jsme k Arturem konzultoval, ale generál mu ponechával maximální pole k uplatnění vlastní iniciativy a nezasahoval do jeho rozhodování. Holzy napsal, nevzpomínám si na žádný kas v našich vztazích. Měli jsme spory, ale ty se vždy vyřešili přijatelným způsobem. Jako můj nadřízený důstojník, mi MacArthur nikdy nevnucoval svoje rozhodnutí. Když jsem s ním nesouhlasil, řekl jsem mu to a diskutovali jsme o problému tak dlouho, až jeden z nás změnil názor. Podle strategických záměrů výboru náčelníků štábu měli tedy v roce 1943 Halzejovi i McArthurovi síly spolupracovat ve snaze nepřítele v jižním a jeho západním Tichomoří, co nejvíce oslabit, přebíráním iniciativy jej držet šachu a připravit podmínky k vyřazení Rabaulu. V souvislosti s důležitými rozhodnutími z března 1943 je třeba ještě zmínit opatření vrchního velitele amerického válečného námořnictva admirála Kinga, který 15. března zavedl nové číselné označení jednotlivých amerických loďstev. Loďstvům operujícím v Atlantském oceánu a ve Středomoří byla přidělena čísla sudá a loďstvům operujícím v Tichomoří pak lichá. Tak zívější středomořské loďstvo se základnou v Pearl Harboru, jemuž velel vicearminál Spruens, se stalo pátým loďstvem, jeho tichomorské lodstvo admirála Holze je třetím lodstvem a podstatně menší námořní uskupení MacArthurova jihozápadně západně tichomorského lodstva, kterému vedl viceadmirál Arthur S. Carpenter sedmým lodstvem. Každé lodstvo se dělilo na operační svazy, sestavované podle potřeb konkrétních operací a operační svazy, se ještě dále členili na operační skupiny a konečně operační skupiny na operační jednotky. Poslední Yamamotova ofenzíva. Po porážce na Kvadalkanálu si sice velitel japonského spojeného lodstva admirál Isoroku Yamamoto postěžoval svému příteli, že neví jak dál. Netrvalo však dlouho a tento nejznámější a podle názoru mnoha historiků i nejschopnější z japonských admirálů, připravoval novou operaci, která, jak se ukázala, byla jeho poslední. Operace s jednoduchým krycím název I měla být zničující leteckou ofenzívou vedenou z rabaulských zletových drah proti spojeneckému lodstvu a spojeneckým leteckým a námořním základnám Šalomounu je souostroví, a na papuánském poloostrově. Jejím cílem bylo způsobit nepříteli co největší ztráty na letounech a lodích a tím zabránit předpokládané spojenecké jarní ofenzívě. Což by japonskému velení umožnilo získat čas k upevnění obrany Bismarkovy linie. Císařský hlavní stan dlouho zvažoval kam zaměřit ostří operace i za na Pápu nebo kvadal kanál. Nakonec 25. března padlo rozhodnutí, že to mají být spojenecké opěrné body na Papuánském poloostrově. Nicméně Yamamoto nehodlal ponechat kanál a Tulagi s významným letištěm a kotvišti s pravidla přeplněnými bojovými a nákladními plavidly stranou. Základním předpokladem úspěchu plánované ofenzívy bylo sousedění dostatečného počtu letounů. Rabaul si často stěžoval, že jich nedostává od hlavního stanu ani tolik, aby nahradil ztráty. Ke konci března, proto velitel 8. armádní oblasti, generál Imamura, žádal Tokio o nová letadla. Co obdržel, jej zdaleka neuspokojilo. Některé ohlášené posily z různých příčin vůbec nedorazily. Například, Piloti 68. leteckého pluku navigovali tak špatně, že při přesunu struku do Rabaulu jich většina Rabaul nenašla a po vyčerpání pohoných mod skončili v moři. I za této situace se Yamamotovi podařilo schromáždit pro operaci I značné síly. 11. letecká flotidla kontradmirála Takajiho Joshimi v Rabaulu poskytla 86 stíhaček, 27 semhlavých bombardérů, 72 dvoumotorových středních bombardérů a menší množství torpédových bombardérů. to rozkazem veliteli třetího loďstva, viceadmirálu Jiso Burovi Ozavovi, aby z letadlových lodí Zuikaku, Zuiho, Junio a Hio přispěl 96 stíhačkami, 65 s a několika torpédovými bombardéry. Počet letounů připravených v Rabaulu zdvojnásobil. Poté byly stíhačky a sední bombardéry postupně odeslány na letiště na ostrově Buka, čímž se zkrátila vzdálenost ke Kvadalkanalu o 165 mil a na letiště Kahily a Balále na jižním konci Bukanvilu nacházející se o dalších 100 mil blíž k kanálu. První podezření, že nepřítel připravuje velkou akci, vyplynulo 1. dubna zhlášení leteckého průzkumu o náhlém zvyšování počtu letounů na letištích v horní části Šalomounu a Souostroví, to jest v Buce, Kahili a Balále. Než si američané stačili ujasnit, co Japonci konkrétně zamýšlejí, Vzlétlo 58 stíhaček ZEKE a zaměřilo řetězem šalomounových ostrovů ke Kvadal kanálu. Japonci hodlali vyprovokovat souboj s americkými stíhači, co nejvíce jich zničit, oslabit spojeneckou stíhací obranu a tím připravit podmínky k masovým náletům bombardérů. Blížící se velké stíhací uskupení bylo však spozorováno spojeneckými pobřežními pozorovateli rozmístěnými v džunglích severních Šalomounových ostrovů, kteří okamžitě podali rádiem zprávu na Kvadal kanál. O něco později japonské letovny ohlásily i obrazovky radiolokátorů. Velitel spojeneckého letectva na Šalomounových ostrovech, kontradmirál Charles Mason, téhož dne jej vystřídal kontradmirál Mark Mitscher, vystali nepříteli v ústrety 41 stíhaček typu Grumen F4F, bojové jméno Wildcat, typu Vogue F4U, bojové jméno Corsair a Lightingu. V zuřivém setnutí nad Raselovým ostrovem bylo 18 zeke střeleno a američané ztratili 6 stíhaček. První pokus v rámci operace I tedy neuspěl a to byl jen začátek pohrom, se kterým se měla Yamamotova letecká ofenziva setkat. K rozhodujícímu útoku došlo 7. dubna. Již v dopoledních hodinách zjistil japonský letecký průzkum, že v Guadalcanalských vodách se zdržuje větší počet bojových a dopravních lodí. A tak velitel 11. letecké flotily vyslal do tohoto prostoru největší letecké uskupení, jaké Japonci nasadili od útoku na Pearl Harbor. Vzlétlo 67 sel semhlavých bombardérů typu Aichi D-3A1 ve spojeneckém kódu nazývané VAL a 110 stíhaček ZEKE. Bylo poledne. V tureckém přístavu kotila plavidla 67. operačního svazu Kontraadmirála V. Ensforsa, lehké křižníky Honolulu, Helena a St. Louis a šest torpédoborců. Když kvadralkanálská radio na stanice vyhlásila letecký poplach, Ensworths okamžitě vydal svým lodím rozkaz k vyplutí na volné moře. Po odplutí křižníků a torpedoborců u pobřeží Tulagy a kvadralkanálu stále zůstávalo více než 35 spojeneckých plavidel různých typů a velikostí dostatečně slibná kořist pro japonské piloty. První varování před blížícím se nebezpečím podali spojeneční pobřežní pozorovatelé z Buganvilova ostrova, když nad nimi prolétali letouny startující z Buky. Krátce na to se ozvali pozorovatelé střežící Kahili a Balála. Ve 14 hodin se obrazovka radiolokátoru na Raselově ostrově zaplnila velkým množstvím světlých bodů. Přiletali čtyři vlny nepřátelských stíhaček a bombardérů. To již bylo ve vzduchu 76 amerických stíhačů z Hendersonova letiště na Kveralkanálu. kanálu. Nejvýše se držely Langtingy a pod nimi v různých výškách se míhaly jako blesky stíhačky typu Gramen F6F bojové jméno Hellcat a typu Bell P39 bojové jméno Aira Cobra a Korzéry. O hodinu později se obě letecká uskupení setkala. Zatímco americké a japonské stíhačky se střetly set, v soubojích na život a na smrt, bombardéry proklouzly a 18 z nich mířilo k Tulagi. Tam je přivítala palba 40 mm, 40 mm pobřežních protiletadlových baterií umístěných na výšinách nad zátokou, a protiletadlových kanónů a kulometů z palub desítek lodí. Hlavní zájem japonských bombardérů se sousedil na největší loď přístavu, 14 500 tunovou cisternovou loď Kanavaha, která byla sice připravena k odplutí, ale zdržela se čekáním na doprovodní torpédoborec Taylor a nyní se stala lákavým cílem pro 15 třemhlavých valů velkou neohrobanou loď plující rychlostí pouhých 13 uzlů a navíc s malou manévrovací schopností zasáhlo v rychlém sledu pět pum. Explodovala naftová nádrž pod můstkem, byla zdemolována strojovna a proraženým trupem začalo do podpaluby vnikat voda. Plameny rychle postupovaly po naftou a olejem po třísněné palubě a velitel, korvetní kapitán Bok, dal po krátké úvaze rozkaz k opuštění lodi. Chtěl svoje muže zachránit dřív, než zapálená nafta vytékající z proděravělých nádrží vytvoří na hladině smrtící ohnivé pole a znemožní únik. Japoncům se ještě podařilo zasáhnout novozélandskou korvetu, která se potopila ve čtyřech minutách a poté bombardéry první skupiny odlétly. Hořícímu tankeru připlulo na pomoc pět lodí, které začaly vytahovat z vody trosečníky. Přestože kanavu zahaloval kouř a na palubě šlehaly plameny, její navigátor, poručík V. Brockway, pořád ještě věřil, že situace není katastrofální. Se skupinou dobrovolníků se vrátil na palubu, z přispěchavších plavidel byly přetaženy protaž protipožální hadice a začal mnohahodinový boj se zuřícím živlem. Kolem půlnoci se skutečně podařilo požáry lokalizovat a vlečná loď Rail vzala kanavu do vleku a dotáhla ji na mělčinu. Na neštěstí v zadní části trupu bylo tolik vodu, vody, že před rozedněním následujícího dne tanker zatíženou zádí sklouzl do hlubiny a potopil se. Druhá skupina japonských bombardérů, zamířila ke kotvišti u Lunčského výběžku na severním pobřeží Kvadalkanálu. Včas varované lodi se bránili tak úspěšně palbou ze všech hlavní, že jediným plavidlem, které se Japoncům podařilo zasáhnout, byl torpédoborec Aaron Ward. Zatímco jeho protiletelová děla a kulomety ostřelovaly nepřátelské letouny blížící se z jedné strany, na druhé se z mraků vyhoupli tři valy, se sluncem v zádech a zautočili. Torpedoborci už nezbyl čas ani na jejich odražení, ani na rychlou změnu kurzu. Jedna puma zasáhla zadní strojovnu a protržení pancéřové obšívky po expozích dalších pům, dopadajících těsně vedle jeho boku, vedlo k zaplavení obou kotelen. Velitel si se věřil, že navzdory velmi vážným poškozením se podaří loď odvléci do Tulašského přístavu ale přes veškerou snahu celé posádky a pomoc dvou vlečných lodí se Aaron Ward ve večerních hodinách potopil necelé tři míle od přístavu. V době, kdy se napadená plavidla bránila nalétávajícím bombardérům, na obloze nad Raselovým ostrojem, nad Tulagi a nad vodami mezi kanálem a ostrovem Florida, bojovalo 110 japonských se 76 americkými stíhači. Protože vzdušné boje se odehrávaly i v prostoru postřelovaném protiletadlovou palbou postředních pobřežních a lodních baterií, nebylo možno přesně určit, kolik nepřátelských letounů zničili stíhači a kolik dělostřelci. Celkem Japonci ztratili při tomto náletu na jižní Šalomouny 27 zeke a 12 valů. Na Hendersonovo letiště se nevrátilo sedm stíhaček americké námořní pěchoty, piloty se podařilo kromě jednoho zachránit všechny. Druhá fáze Yamamotovi operace I, e, podle rozhodnutí Toky a prováděná hlavními silami, byla zaměřena proti spojeneckým základnám na papuánském poloostrově, v zátoce Oro, nacházející se 12 mil jižně od Buny, Majenově zátoce a Port Moresby. Dne 11. dubna napadlo 22 valů, doprovázených 72 Zeke, skupinu menších dopravních plavidel, vykládajících v zátoce Oro zásoby určené pro letiště v Doboduře. Z Dobodury proti ním vzlétlo 50 stíhaček, které šest japonských letounů se střelili a všechny se po boji vrátili na základnu. Následujícího dne Japonci vyslali proti Pont. Moresby, 131 stíhaček a 43 bombardérů. Největší počet letounů, jaký byl do té doby při jedné akci v jeho západním Tichomoři nasazen. Podle zpráv japonského leteckého průzkumu se mělo na letišti u Port Moresby nacházet na 135 letounů a v přístavu tři velké dopravní lodi. Šlo o lákavý cíl a pokud by se Japoncům podařilo jak doufali, zastínout spojenecká letadla ještě na zemi mo mohli jich zničit desítky. Moment překvapení ale nevyšel. Blížící se nepřítel byl hlášen o 38 minut dřív, než dosáhl oblasti přístavu. Na neštěstí velitel spojeneckého letectva v jeho západním Tichomoří, generál Major Kenney a jeho štáb očekávali, že první útok bude veden proti Mejlnově zátoce proto soustředili většinu stíhaček tam. Z této situace mohlo proti japonským svazům zlétnout sport Moresby jen 44 stíhaček, které se nad pohořím Owena Stanleye, severně od přístavu, utkali s přesilou zeke. Japonské střední bombardéry mezi tím pronikly nad město, svrhly pumy, ale bez valného úspěchu. Poškodili jen několik malých plavidel, dopravní lodi nezasáhly vůbec. Tento nálet stál Japonce pět letounů, spojenci ztratili dvě stíhačky. Jeho výsledek musel být pro Rabausk, rabauské velitelství velkým zklamáním, když vezmeme v úvahu, že se je že se jej z japonské strany účastnilo celkem 174 letadel. Na Majlnovu zátoku, kde podle jejich informací mělo kotvit 14 dopravních lodí, a na blízké letiště Gili Gili, kde mělo parkovat na 50 letounů, Japonci zaútočili o dva dny později. Hlášení japonského leteckého průzkumu nebylo jako obvykle přesné a v zátoce se v době náletu zdržovalo pouze pět korvet, motorová loď a tři dopravní plavidla. Když přišla v 11 hodin dopoledne zpráva o blížícím se nepříteli, Lodi přerušili vykládku, zvedli kotvy a vypluli na volné vody zátoky. Z letiště vzlétlo hned na to 24 australských stíhaček. První vlna útočníků, kterou tentokrát tvořilo 188 letounů, se objevila krátce po Výškové bombardéry schodily kolem stovky pům a o půl hodiny později se na plavidla snažící se uniknout kličkováním vrhly střemhlavé bombardéry. Únik se nezdařil nizozemské dopravní lodi Van Hemerskerk, protože její vlastní protiletadlová výzbroj byla nedostatečná. Velitel amerických jednotek těsně před náletem vyložených z lodí na břeh poslal zpět na palubu 20 vojáků, kteří nad poklopy kryjícími podpalubní prostory plné nevyložené munice a benzínu umístili džípy, a na nich namontované kulomety ráže 12,7 mm obrátili proti útočícím letounům. První čtyři nálety loď přežila. Potom se ale ozvala obrovská exploze zasažené munice. Jeepy i s osádkami vylétly do vzduchu jako krabičky od syrek a jejich trosky padaly na hladinu daleko od lodi. Zakrátko se Van Hemerskerk potopil. Během útoku bylo sestřeleno sedm Japonců. V plamenech skončily i tři australské stíhačky. Opět, vzhledem k užití téměř dvou set japonských letounů, bylo zničení jedné dopravní lodi a tří stíhaček chabým výsledkem. Přestože nálety na základny v jižní části mnohých ostrovů a na Nové Gvineji nespůsobily spojencům vážnější škody, hlášení navrátivších se japonských pilotů hovořila o těžkých ztrátách, které nepřítel utrpěl, o potopení křižníků, dvou torpedoborců, 25 dopravních lodí a o 175 sestřelných letadlech. Zřejmě uspokojen těmito informacemi a domnívaje se, že účet za pohromu v Bismarkově moři je vyrovnán, admirál Yamamoto 16. dubna operaci i zastavil a nařídil palubným letounům vrátit se na letadlové lodi třetího loďstva. I když Japonci použili pro operaci I značný počet palubních letounů elitu svého letectva, byly jejich ztráty podstatně vyšší než spojenecké. Začal se totiž projevovat rozdíl v kvalitě letadel obou soupeřů i v kvalitě letců. Američané na základě dosavadních zkušeností provedli na svých letounech řadu důležitých změn a začali vyrábět nové výkonnější typy. Stíhačky Hellcat byly rychlejší a odolnější než dosud nejužívanější typ Vilket. Nové korzéry měly dvojnásobný dolep než Vilkety a při stoupání byly rychlejší než kterákoliv japonská stíhačka. Obdobně tomu bylo i s bombardéry, kde všechny japonské typy vzhledem k nedostatečné ochraně palivových nádrží při jejich zásahu spláli jako pochodně. Střemhravý bombardér Val, vybavený nezatahovatelným podposkem, podvozkem byl pomalý. Torpédový bombardér Tiku Nakajima 97 ve spojeneckém kódu Kate byl též pomalejší a méně odolný než americký torpedový bombardér typu Gramen TBF, bojové jméno Avenger, a obdobně tomu bylo i s těžkými bombardéry. Ještě hůře na tom byli Japonci s kvalitou osádek svých letounů. Američtí piloti, využívající zkušenosti veteránů, byli lépe vycvičeni a kromě toho ve většině případů šli do akcí lépe vybaveni potřebnými informacemi. Začalo se ukazovat, že Japonci nemají ani čas, ani prostředky k dostatečnému výcviku nových pilotů a i v této nepříznivé, nepříznivé situace ztráceli stovky letců jen proto, že jejich stíhačky neměly pancéřované kabiny a že byla činěna minimální opatření k záchraně sestřelných osádek. Vzhledem k vypěstovanému fanatismu, než by japonský pilot za těchto okolností riskoval, že bude po použití padáku nebo po nouzovém přistání zajet, zajat, raději se s poškozeným letadlem zřítil a zahynul. Perutě japonského letectva byly často nasazovány tak dlouho, až došlo k jejich úplnému zničení, místo aby zkušení veteráni byli uchráněni pro výcvik nových letců. Všechny tyto skutečnosti ochromovaly údernost japonského letectva a křídla císařských orlů začínala slábnout. Admirál Isoroku Yamamoto byl bezesporu nejvýznamnější postavou japonského válečného námořnictva, jehož postavení bylo možno srovnávat pouze s autoritou admirála Togoa, se nad carským lodstvem v památné bitvě u Tsushima v roce 1905. Ani porážka u Midwaye, ani neúspěch v bitvě o Kvadalkanál nedokázali otřást důvěrou v Yamamoto. Po těchto prohrách byl na jaře roku 1943 v řadách těžce zkoušeného japonského námořnictva patrný všeobecný pokles nadšení a morálky. A kdo jiný měl dodat optimismus a pozvednout bojového ducha, než právě všemi respektovaný velitel spojeného loďstva? Proto na druhou polovinu měsíce dubna admirál naplánoval inspekční cestu. Po předsunutých základnách v jižním Tichomoří. V časných ranních hodinách 17. dubna zachytila americká odposlechová stanice, jejich 700-metrových stožárů se tyčilo nad Dutch Harborem v Aleutách, šifrovanou rádiovou depeši z japonské námořní základny Truk ve středních Karolínách. Depeše nesla kódový znak Yamamotovi vlajkové lodi Musashi. Ještě během dopoledne ji experti dešifrovací služby válečného námořnictva přečetli a zjistili, že obsahuje podrobnosti Yamamotovi cesty oznamované velitelům základen, které admirál hodlal navštívit. Když byl s obsahem Depeše seznámen velitel tichomorského lodstva admirál Nimitz, obrátil se na spravodajské důstojníky v Pearl Harboru, a ve Washingtonu s dotazem. Pomůže vyřazení Yamamoto věci spojenců? Má nepřítel někoho lepšího, kým by jej nahradil? Odpověď zněla jednoznačně. Japonci nemohou Yamamota nahradit schopnějším admirálem. Na to Nimitz přikázal veliteli spojeneckého letectva v oblasti Šalomounových ostrovů kontradmirálu Marku Mičerovi, aby připravil operaci k Yamamotově likvidaci. V tomto rozhodnutí jistě sehrála roli i nenávist američanů k Yamamotovi jako organizátorovi útoku na Pearl Harbor a touha vyrovnat účet. Dne 18. dubna v 9.35 ráno měl Yamamoto dorazit na letiště Kahily v jižní části Buganvilova ostrova. Toto místo bylo zvoleno k přepadení. Protože se jako jediné z Yamamotova cestovního rozvrhu nacházelo v dosahu spojeneckých stíhaček. Provedení operace bylo svěřeno Majoru Johnu Mitchellovi, veliteli 339. stíhací Perutě, umístěné na Hendersonově letišti na Kvadalkanálu. Ke Kahili bylo 500 mil a Mitchellovi stíhačky typu Lightning nemohly překonat takovou zálenost, a bezpečně se vrátit bez přídavných nádrží. Na kvadralkanálu na neštěstí nebyla ani jedna. Proto během noci ze 17. na 18. dubna jich museli čtyři těžké bombardéry přepravit 36 z Nové Gvineje. Okamžitě byly namontovány na 18 Michelových letounů a v 7 hodin 20 minut ráno 18. dubna se přetížené lightningy jeden za druhým těžce zvedaly ze zvletové dráhy Hendersonova letiště. U dvou z nich se objevily potíže a neodstartovaly. Takže jejich podél pobřeží Nové Georgie namířilo na severozápad k Buganvilovu ostrovu 16. Motory lightningů již půl hodiny buráceli nad vodami Šalomounova moře, kdy z Rabavského letiště zlétly dva zelenými pruhy pomalované dvoumotorové bombardéry typu Mitsubishi A6M ve spojeneckém kódu zvané Betty s doprovodem šesti stíhaček Zeke. Skupina nabrala kurs na jich Buganvilovu ostrovu. Bombardéry letěly těsně vedle sebe, po stranách po dvou Zeke a zbývající dvě v poněkud větší výšce formaci uzavírali. V jedné bety se nacházel admirál Yamamoto, jeho pobočník, fregatní kapitán Ishizaki, hlavní lékař spojeného lodstva kontradmirál Takata a důstojník námořního letectva fregatní kapitán Tobana. Na palubě druhého bombardéru cestoval Yamamoto v náčelních štábu viceadmirál Matomi Ugaki, intendanční důstojník lodstva kontradmirál Kitamura a spojovací důstojník fregatní kapitán Muroji. Když se pod křídly letounu objevila bugandelská džungle, formace se stoupila na výšku 600 metrů a siluety obou bombardérů díky maskovacímu nátěru při pohledu se zhora téměř zanikly na pozadí obrovské plochy bujné zelené vegetace. Bylo 9 hodin 30 minut, když šli bety ještě níž a za pět minut měli dosehnout na přistávací dráhu kahelského letiště. A přesně v tuto dobu je zahlédli američtí stíhači přilétající od jihu. Podle předem dohodnutého plánu měli na oba bombardéry, američané totiž netušili, ve kterém je Yamamoto, zaútočit čtyři lightingy, zatímco ostatní, vedené majorem Mitchellem, se postarají o zeke. V 9 hodin 33 minut se čtyři určené letouny s naplno otevřeným plynem vrhly na dvě zeleně pomalované bety, v tu chvíli vzdálené asi 1500 metrů. Teprve teď Japonci spozorovali hrozící nebezpečí. Zatímco bombardéry začaly prudce, prudce, klesat a štěsně nad koruny palem, zeke vyrazili nepřítelý sříct. Lightning pilotovaný kapitánem Tomasem Landfírem, proklouzl mezi třemi zeke a když se v zaměřovači objevil trup jedné bety, zoufale se snažící uniknout, zmáčkl Leitner Landpier spoušť na řídící páce. Čtyři velkorážní kulomety vyplivy dlouhou dávku. Z pravého motoru bombardéru se začal valit dým a za okamžik plameny zachvátili křídlo. Lampier se ještě přiblížil a vypálil druhou dávku. Bombardér se propadl. Levým křídlem zachytil za koruny stromů, otočil se kolem své osy a zapadl do džungle. Následovala exploze a k obloze se zvedl sloup černého kouře. Na palubě kapitánem Lampierem se střeleného letounu byl Yamamoto. Hned na to stíhačka poručíka Rexe Barbara dostihla druhý bombardér. Jeho pilot se snažil o ostrý obrat, když Barber vypálil. Zasáhl výškové kormidlo bombardéru, ten se prudce naklonil, přelétl nad okrajem džungle nad moře a v nekontrolovatelném pádu tvrdě narazil na vodní hladinu. Admirálové Ukagi a Kitamura a ostatní muži na jeho palubě měli přece jen větší štěstí než Yamamoto. I když téměř všichni utopili těžká zranění, útok přežili. A dřív, než se v letounu potopil, jim přispěchali na pomoc japonské hlídkové čluny. Po sestřelení obou bombardérů a tří zeke američané obrátili, se zbývající tři Japonce, dorážející jako rozduření sršni a zaměřili zpět ke kvadral kanálu. Vyklidili pole dřív, než z letiště Kahili vzlétl roj pro vracelo se jich patnáct. Letoun poručíka Raymonda Hina, nebo Heina, se po zásahu levého motoru zřítil do moře. Když zpráva o úspěšném splnění úkolu došla na velitelství admirála Holzie v Noumé, zavládlo tam velké nadšení. Holzi poslal kontradmirálovi Mičerovi na kvadalkanál Depeši. Blahopřeju vám i majoru Mitchellovi a jeho lovcům. Zdá se, že jedna z kachen v jejich vaku mohl být páv. V Pearl Harboru admirál Nimitz sdělil potěšující novinu svým nejbližším spolupracovníkům, ale zavázal je k naprostému močení. Dokud Tokio Yamamoto smrt oficiálně neoznámilo, nebylo možno nic říci s naprostou jistotou. Zpráva, že Yamamotovo letadlo bylo sestřeleno, Japonci otřásla. Jeden z prvních, komu to bylo hlášeno, byl kontraadmirál Kakuji Kakuta, velitel divize letadlových lodí na základně Truk. Právě se vrátil se svoji lajkovo, vlajkovou lajkovou lodí Hio, když mu spolujovací důstojník předal důvěrnou depeši. Kakuta, který i mezi japonskými důstojníky vynikal mimořádnou schopností sebekontroly, při čtení dokumentu zbledl okamžitě opustil mustek a po celý zbytek dne, zavřen ve své kabině, odmítal s kýmkoliv promluvit. Stále zůstávala naděje, byť nepatrná, že se Yamamotovi podařilo katastrofu letounu přežít. Bylo nutno získat jistotu. Kapitán Yasuji Watanabe z admirálova štábu, který měl původně Yamamoto při tragickém letu doprovázet, ale nedořešené záležitosti jej zdrželi v Rabaulu, okamžitě odletěl vyhledat místo, kde mezi ohořenými stromy ležel rozšíštěný vrak letounu, z jeho štrosek ještě stoupal dým. Schodil dolů několik vzkazů vybízejících toho, kdo zůstal naživu, a dal znamení. Několik hodin letadlo přelétalo nad troskami. Znamení se však neobjevilo žádné. Mezitím z buinského přístavu vypula korveta se sto námořníky na polubě, a vydala se proti proudu řeky do vnitrozemí k místu katastrofy. V pozdních odpoledních hodinách vyložila na okraji džungle dvě pátrací skupiny. I když je od Havarového letounu dělili pouhé tři kilometry, tropický porost byl tak hustý a terén tak obtížný, že námořníci postupovali nesmírně pomalu. Do svítání překonali jen několik set metrů. Potom obdrželi příkaz návratu, neboť trosky letounu už objevila japonská hlídka, kterou provedli džunglí domorodci. Yamamotovo tělo bylo nalezeno několik metrů od rozšíštěného trupu letounu. Kromě něj se podařilo identifikovat jen pozůstavky kontradmirála Takaty. Ostatní důstojníky a příslušníky osádky letounů oheň znetvořil k nepoznání. Pozůstatky všech jedenácti mužů, včetně admirála Yamamota, Přenesli domorodí nosiči na bombusových nosítkách k ústí řeky a korveta je odvezla do Bujinu, kde lékaři zjistili, že Yamamoto byl střelen do hlavy a do ramene. Musel být v dřív, než se letoun zřítil. Admirálovo tělo bylo spáleno na smuteční hranici a popel odvezl kapitán Watanabe do Truku, kde na palubě bitevní lodi Musashi došlo k další smuteční ceremonii. Potom schránku převezl Borec do Tokia. Dne 21. května 1943 Tokijský rozhlas oficiálně informoval národ, že při rozhodování o generální strategii v dubnu letošního roku zahynul admirál Yamamoto v přední linii fronty smrtí statečný v bojovém letounu při utkání s nepřítelem. Po tomto oznámí se hlasatel rozvlikal. Na 5. června byl nařízen státní pohřeb. Yamamoto byl dvanáctým Japoncem, kterému se dostalo této cti a kromě něj byl takto poctěn jediný admirál, vítěz od Tsushima Togo. Američané pokládali usmrcení admirála loďstva Isoroku a Yamamoto za stejný úspěch jako vítězství ve významné bitvě. Podle všeho měli pravdu neboť jak pravil jeden z významných velitelů viceadmirál Šigeru Fuku Dome. Jeho ztráta byla nesnesitelnou ranou morálce v ozbrojených silách. Americké vzdělovací prostředky o podrobnostech operace, za které bylo admirálovo letalo sesileno, až do konce války mlčeli. Přestože šlo o událost prvožadného významu, a kapitán Lampier byl vyznamenán námořním křížem, a obdržel blahopřejný telegram od prezidenta Roosevelta. Byly proto dva důvody. Jednak obava, že by Japonci pojali podezření, že Američané rozluštili jejich kód a jsou schopni číst tajné depeše. Jednak starost o osud bratra kapitána Lampiera, také letce, kterého měli Japonci v rukou jako válečného zajatce od chvíle, kdy, byla jeho, kdy bylo jeho letadlo sestřeleno při náletu na Kahelské letiště. Yamamotovo místo v čele spojeného lodstva zaujal admirál Minejči Koga. Neměl žádné iluze o tom, za jaké situace přebírá vrchní velení japonských námořních sil. 23. května 1943 při poradě štábu lodstva pravil: "Náš nepřítel se snaží dosáhnout konečného vítězství rozšiřováním příprav k ofenzivním akcím" a vypracováním plánů na strategické využití nových zbraní.